Dobrý den, vítám vás na webináři Grow with Google, Academy for NGOs. Název dnešního webináře je Jak na fungující procesy v neziskovce. Moje jméno je Regina Kupcová a jsem konzultantka, lektorka a interim manažerka procesního a projektového řízení. Ve firmách a i v neziskovkách pomáhám nastavovat organizaci, fungující procesy a zavádět velmi jednoduché projektové řízení. Dneska se budeme bavit o jak nastavit srozumitelné procesy a pravidla v neziskovce, proč popsat role a jak popsat role, jak delegovat a zejména proč delegovat a na závěr se podíváme na nejdůležitější HR procesy. Do dnešního dne jsem měla možnost pomáhat několika neziskovkám právě v těchto oblastech. Byly to Lékaři bez hranic, nebo Jahoda, Rodiče za inkluzi, Fórum mobilních hospiců a také Lepší senior. Tam jsme se zaměřovali na delegování a zastupitelnost. Když odcházela ředitelka, tak jsme rozdělovali vlastně její kompetence mezi členy, kteří zůstávali a nové ředitelce, nebo jsme zlepšovali komunikaci, nastavovali projektové řízení a učili se řídit týmy vzdáleně a také jsme zaváděli projektové řízení. A v jedné neziskovce jsme mapovali procesy úplně napříč celou neziskovkou a popisovali pracovní pozice. Ve všech firmách, v podstatě i v neziskovkách, kam zavítám, se zaměřuji na oblasti, kde to nejvíce vázne a zjišťuji, že ten největší problém vždycky je, že v celé organizaci, napříč celou organizací vládne jakýsi chaos. Ten chaos má nejrůznější podobu. Dochází k různým chybám, ke zdržení, lidé bývají přetížení, jsou ve stresu, pak vznikají mezi nimi konflikty, protože vlastně je tam nejistota, nevědí, co mají přesně dělat, nevědí, jaká mají pravidla, procesy, když tam nefungují úplně, tak vlastně plandají, nevědí, čeho se mají chytit. Samozřejmě tím je ovlivněn i ten výkon a chtějí zvyšovat efektivitu. Nejčastější problém je, se kterým se setkávám, to je nezastupitelnost. Nezastupitelnost jednotlivých členů, zejména právě proto, že lidé, kteří se věnují práci v neziskovce, tak to mají na částečný úvazek ke své třeba hlavní práci, takže nemají úplně dobře popsanou tu zastupitelnost, nejsou schopni delegovat a nemají dobře uspořádané informace a vázne jim i třeba komunikace. To je shodné jak pro firmy, tak pro neziskovky. A teď otázka pro vás. V jaké oblasti máte nejslabší místo vy? Zkuste se zamyslet, sáhněte do svědomí. Tak. Já vždycky říkám, že je důležité zavádět jenom úplně ta nejnutnější pravidla a nejnutnější procesy, protože všichni se bojí, že když začnou mapovat procesy, že bude ta organizace strnulá a že nebudou dělat nic jiného, než se věnovat těm procesům. Není to tak. Základní pravidla a nejnutnější procesy těm lidem dávají právě jistotu. A když vy ty pravidla popíšete srozumitelně a procesy velmi jednoduše, tak se dostáváte do té části stability, kdy lidé vědí, kde mají přesně mantinely, co si mohou dovolit, co si nemohou dovolit, co je v souladu s těmi pravidly, co je proti těm pravidlům. Mají mnohem větší jistotu. V tu chvíli se zvyšuje jejich výkon, protože činnosti, které jsou popsané a dělají se rutině, tak vlastně přestanou zabírat mozkovou kapacitu a mohou se věnovat činnostem kreativnějším nebo vytvářením různých strategií a tak dále. Prostě ty zautomatizované činnosti berou méně energie. To znamená, zvyšuje se v tu chvilku i výkon, když si nastaví měření nějakého výkonu, kolik toho všeho chtějí stihnout, tak vědí, kam se mohou zlepšovat a mohou růst. Je to stejné i pro ty neziskovky, i pro firmy, tam se to samozřejmě měří trošičku jinak, ale v neziskovkách je to určitě o tom, že ti lidé dělají věci smysluplné a nedělají věci navíc, rozhodně si vybírají to, co je podstatné. Jaká pravidla vám ulehčí nejvíce tu týmovou spolupráci? Jsou to pravidla, kdy si nastavíte principy fungování v týmu. Je úplně jedno, že jste dva nebo tři, ale už je potřeba si říci,
co je důležité, aby ta spolupráce s vámi, aby ta vzájemná spolupráce byla co nejefektivnější. Protože pakliže se vám ten tým později rozroste a vy už víte, na čeho můžete stavět, je to pro vás mnohem snazší, než když se vám rozrůstá na jednu a vy nemáte vůbec nic popsaného a nic zakotveného. Tam vzniká právě ten největší chaos. Je dobré si nastavit určitá pravidla, jak třeba řešit konflikty. Jestli hned spolu nebo přes někoho jiného, tohleto pravidlo je docela používané v organizacích, které si říkají samořídící, a vlastně tam to je jedno z nejdůležitějších pravidel. Také pravidlo, jak se rozhoduju, jak se chcete rozhodovat o třeba dalších strategických krocích, co uděláte, kam směřujete. To je taky podstatné, aby to nedělal jeden člověk bez vědomí toho druhého, abyste se dohodli s tím, že se chcete dohodnout, nebo to necháte na jednom a budete souhlasit v podstatě s tím, jak to ten dotyčný udělá, ale mít tady v tom také jasno. Je dobré si nastavit i oznamování důležitých změn nebo nějakých problémů, které nastaly. Protože když řešíte odděleně od ostatních členů toho týmu a oni nemají žádné informace, nikdy to nepůsobí dobře. Interní komunikace je jedna z nejdůležitějších. To znamená nezahlcovat se e-maily, ale nastavit si zase nějaká pravidla, které informace mi potečou, kterým kanálem, kde ty informace najdu. V jedné neziskovce jsme řešili, že v podstatě oznamovali v 5 různých kanálech, že se mění termín porady nebo že porada bude zrušena. Když tam ty lidi do toho kanálu nešli, tak vůbec nevěděli, že se něco změnilo. Takže jsme to přenastavili a řekli jsme, že tenhle kanál se používá na okamžité změny informací, jiný kanál se používá na oznamování takových, které mohou počkat, nebo jsou to změny různých pravidel a tak dále. No a v poslední řadě je jako velmi důležité rozmyslet si, jak řídit projekty, jak spouštět projekty. Jestli je pojedete úplně živelně, punkově, anebo jestli prostě uspořádáte nějaké své nápady, které zapíšete a pak jeden po druhém budete podle priorit a podle toho, jak to odpovídá nejvíc té situaci, vytahovat a začít na nich pracovat, protože tam dochází k největšímu přetížení všech lidí, nejenom v neziskovkách, ale i ve firmách, protože šéfové často přichází s velkou spoustou nápadů, protože jsou to vizionáři, což je naprosto fantastický, ale ti lidé už nestíhají na těch projektech vůbec pracovat, pak mají rozpracovaných projektů příliš mnoho, nic není dokončeného, neví se, kde je konec toho projektu a vede to k velké demotivaci. Takže utřídit si i, jaké projekty spouštět, jaké ne a proč, a aspoň maličko je naplánovat, je velmi, velmi přínosné. To jsou ty úplně jako nejzákladnější asi pravidla a procesy, které bych doporučovala nastavit hned na začátku a nemusí to být moc bodů, stačí jenom pár, už víte, z čeho potom vycházet, na co se soustředit. Pokud už organizace běží nějakou delší dobu, máte členů více třeba než 5, tak samozřejmě to bude určitá změna pro ty lidi, pokud se rozhodnete přenastavit pravidla nebo trošičku ty procesy zoptimalizovat. A jsou tam určité podmínky, které je vhodné mít na paměti, abyste tu změnu nebo nastavení těch nových procesů či dalších pravidel zvládli projít bez velké újmy. Rozhodně tam patří povědomí o přínosech toho procesního řízení. Mnoho lidí si právě myslí, že procesy jsou takové nutné zlo, ale ono to tak být vůbec nemusí, když se k tomu přistoupí rozumně a s takovým selským rozumem. Je dobré, aby ty lidi vůbec věděli, jako k čemu jim to je, že jim to vlastně má tu práci zjednodušit a zpříjemnit. A další je velmi důležité jako aktivní podpora toho top managementu. Pokud top management nechápe podstatu těch procesů nebo vlastně jeho přínosy pro ty lidi, kteří pracují na nižších pozicích, což také může být, protože vlastně ten majitel nebo šéf té neziskovky může být odříznut od té reality, nezabývá se tou každodenní rutinou, tak vlastně neví, v čem to těm lidem může být dobré. Takže měl by s tím být také seznámen a vlastně ty lidi v tom podporovat. Pokud není podpora, aktivní podpora toho top managementu, tak procesy se velmi těžko zavádějí, protože majitel, šéf jde vždycky jako příkladem. Důležité je vědět, jaké je mít definované poslání, vizi a hodnoty. Vždycky, když vlezu do firmy nebo do organizace,
tak začínáme takovým workshopem, kde zjišťuji, jak jsou ti lidé naladění v té organizaci. A přesně mi tam hnedka během těch 2 hodin vyplyne, jestli jsou na jedné lodi, jestli mají stejné hodnoty osobní, firemní, nebo jestli se tam nějakým způsobem liší. A podle těch hodnot a podle těch strategie já potom ty procesy také nastavuji. Pakliže je někdo zaměřený na co největší péči o nějakého klienta, tak třeba ty procesy budou mnohem složitější interně, ale budou mnohem přátelštější směrem k tomu klientovi. Pokud je to obráceně, že nejde úplně o to extrémně dobře pečovat o toho klienta, ale zjednodušit si interně tu práci, tak ty procesy nastavíme jinak. Takže ta strategie je velmi důležitá. Vize a poslání hrají velkou roli právě v tom, aby zase lidé byli ochotní spolupracovat i na těch procesech, protože v nich uvidí přínos. Čím víc je tam srdcařů, což v neziskovkách je, tím je to snazší. Tam dochází k problému ve chvíli, kdy vy víte, že máte některé lidi na poloviční úvazek i menší úvazek, k hlavní práci a tak dále, jak to vlastně zařídit, aby se toho všeho účastnili, protože mají času málo a často to dělají zadarmo. Další důležitá věc je právě ochota investovat čas a i nějaké finance a energii na to nastavení těch procesů. Finance, myslím, ne ve smyslu, že si rovnou zaplatíte konzultanta, který vám ty procesy nastaví, ale přece jenom je to i, pokud platíte nějaké zaměstnance, tak i jejich čas to je, který tomu věnují a ten vlastně proplácíte. Takže to je potřeba s tím počítat, že to je investice. Čím lépe jste sladěni v organizaci, čím lepší máte firemní kulturu, tím snáz se vám budou ty procesy zavádět. I projektové řízení, vlastně cokoliv, jakákoliv změna, bude snazší, protože ti lidé budou vědět, proč to dělají, budou znát tu vizi, budou znát to poslání té organizace. Takže pro vás to bude příjemnější na to přesvědčování. Tak to je k podmínkám zavádění procesního řízení nebo jakýchkoliv změn. Teď už se dostáváme k tomu, co je to proces. Velmi jednoduše, proces má nějaký vstup. Během toho procesu by mělo dojít k nějakému přidávání hodnoty a zároveň ten proces spotřebovává zdroje. Na konci toho procesu jsou výstupy. To znamená, že když budu potřebovat vytvořit nějakou kampaň, tak vstupem budou ty informace, jaká kampaň to má být, pro koho má být, zpracují, spotřebují zdroje, to znamená nějakou lidskou práci, zaměstnám nějakou agenturu, budu tisknout letáčky a výstupem bude odkomunikovaná kampaň. Jednotlivé fáze řízení procesů si prolítneme jenom velmi, velmi rychle, protože to je normální kurz na to 3-hodinový, takže to bychom tady všechno nestihli. Každopádně je to taková ochutnávka, ale už budete vědět, čeho se máte chytit. Ke všem těm jednotlivým fázím já ještě předřazuji krok, kdybyste si měli odpovědět na otázku, proč chcete ten který proces začít mapovat a nějak ho popisovat. Měli byste mít k tomu důvod ten, že chcete práci třeba zrychlit, zefektivnit, zjednodušit to těm lidem, možná nastavit lepší komunikaci, abyste všichni věděli o všem, co potřebujete té organizaci řešit a tak dále. Takže nejdůležitější proces je ten, který vám přináší největší užitek a začíná se mapováním té současné situace. Prostě si napíšu na papír přesně, jak to teď dělám, jak to teď probíhá ten proces, krok za krokem. Pak se na to podívám a zanalyzuju si to. A zjistím, který kroky mi vlastně nepřináší žádný užitek. Proč je tam mám mít? Často dochází k tomu, že rušíme kroky, kde si přehazují nějakou činnost lidé mezi sebou jak horkou bramboru, úplně nesmyslně, místo aby to zůstalo u jednoho a ten to celé udělal. Nebo se zadrhne nějaký proces u nadřízeného, protože potřebujeme jeho schválení nebo rozhodnutí. V tu chvíli se snažíme předat tu zodpovědnost na nižší pozice, aby se to nezdržovalo. To je velká úleva potom pro ty lidi na nižších pozicích, když se nemusí neustále na něco ptát, ale je to zase o předávání pravomocí, o delegování. Takže v další části se podíváme na optimalizaci.
tam už vlastně tyhle ty kroky, které nám zabírají čas a nejsou pro nás ničím přínosné, odstraníme a naopak tam přidáme kroky, které tam potřebujeme mít, které nám přináší tu hodnotu. To znamená nějaká třeba větší péče o toho klienta, nebo budu se snažit ušetřit někde nějaké náklady, s tím budu pracovat, nebo nějaké další neefektivity, třeba časové. Potom je ideální takový proces vzít a otestovat ho v reálu, protože to, co vymyslíme u stolu, nemusí v té realitě fungovat mezi lidmi. Takže jdu mezi lidi a požádám je, aby to vyzkoušeli, jestli to bude fungovat a co jim na tom bude vyhovovat a co jim na tom nebude vyhovovat a budu od nich chtít zpětnou vazbu. Až tohle to pozbírám, tak si na to znovu sedneme a sfinalizujeme to a řekneme si, kde to drhlo, kde byly jaké možnosti. Samozřejmě tam hrají roli v současné době i nové technologie, takže spousta věcí, pokud jsou na to finance nebo nějací sponzoři, se dá zautomatizovat. To je velká úleva. Takže procesy sfinalizuji a potom je implementuji. To znamená, zavedu tu úplně finální podobu procesů, představím to lidem a požádám je, aby s tímto takhle pracovali. Podstatné je zapojit lidi do té práce na těch procesech, aby oni se cítili zodpovědní za to, jak si to sami nastaví. Není to o tom, že někdo jiný to vezme, ty procesy, se píše to a lidem to předloží, že to takto je. Ideální je právě ty lidi do toho zapojit hned od začátku. Proč se to dělá, k čemu to je, řekni mi, co by si zlepšil, co ti tady vadí, co by si chtěl jinak dělat, co tě otravuje a tak dále. A ti lidé mnohem lépe spolupracují, než když bych jim tam jenom nějaký ten proces hodila hotový. Takže to byly fáze řízení procesu. Ke každému procesu, což jsou jenom jednotlivé kroky, to znamená, že si říkám, co mám dělat. Existují ještě, anebo je vhodné doplnit ty procesy o různé dokumenty, popisy těch pracovních činností. Záleží na tom, do jakého detailu potřebujete jít. Pokud jsou to věci finanční, účetní, tam je potřeba jít do většího detailu. Jestli je to práce s databázemi, tam je také potřeba jít do většího detailu, protože jednak je to dáno třeba zákonem, legislativou a tak dále. Jednak je potřeba nějakou řešit i třeba bezpečnost. Čím je potřebuji vyšší bezpečnost nebo dbám na kvalitu, tak potřebuji mít ty procesy popsané detailněji nebo ty manuály. Pokud se to týká třeba procesů v nějaké kreativě, tam naopak to rozvolňujeme a dáváme víceméně třeba jenom checklisty, aby ti lidé věděli, co má být na konci toho procesu hotové a v jaké kvalitě případně. To znamená, že takové nějaké komunikační oddělení nastavujeme velmi volně, ale oddělení finanční, tam se přesně díváme na to, která faktura, kam jde, kdo ji schvaluje, jaké limity jsou tam a tak dále. Dalšími dokumenty mohou být různé instrukce, pravidla. Když se bavíme třeba o tom řízení týmu na dálku, tak v podstatě vytvoříme jenom nějaké nástěnky, když se budu bavit o Trello, vytvoříme nástěnky a tam dodáme pravidla, jak s těmi nástěnkami pracovat, aby se těm lidem pracovalo dobře a vlastně byli schopni udržovat nějakou strukturu i v těchto dokumentech nebo v těch nástrojích sdílených. Velmi dobré jsou například formuláře nebo už, jak jsem říkala, ty checklisty a šablony, které vám ušetří spoustu práce a ještě to vypadá dobře, že máte ty dokumenty jednotné. Na co bych chtěla klást asi větší důraz i u těch neziskovek je kodex, který právě by měl obsahovat nějaká ta pravidla vzájemného chování, řešení konfliktních situací, komunikace a vůbec by se měl orientovat na tu firemní kulturu a udržování její úrovně tak, jak si přejete. To všechno mohou být dokumenty k procesům, které jste si popsali. Teď se ptáte, kterými procesy mám začít, protože jich mám strašně moc. A já říkám, že vždycky těmi, které vám přináší největší hodnotu. Buď budete chtít ušetřit čas, nebo budete chtít ušetřit peníze, anebo budete chtít zvýšit kvalitu. Podle toho se můžete rozhodnout. Samozřejmě tam funguje i Paretovo pravidlo 20/80, 20% užitku, obráceně 80% užitku vám přinese 20% procesů, tak na to se podíváme, kde tam bude jako největší skulina a největší přínos. Často se začíná procesy, které jsou orientované směrem ven k těm klientům.
Bohužel někdy jsou právě opomíjené procesy, které jsou podstatné, to jsou ty HR, na které se podíváme, ale tam není ten užitek vidět na první pohled hned, ale i přesto jsou velmi důležité. Tak, důležité je mít na mysli, že proces je živoucí organismus a že to, jak to popíšete teď, může být za měsíc, za 3 měsíce jiné. A je to úplně v pořádku, je to úplně normální. Už se nemluví jenom o agilním projektovém řízení, ale i o agilním procesním řízení. Protože svět se mění velmi rychle, změny jsou na denním pořádku. A i ty procesy musí nějakým způsobem žít a kopírovat tu situaci, aby byly stále aktuální. Procesy slouží nejenom k práci, k definování postupu práce lidí, kteří už v organizaci jsou, ale zejména pro lidi, kteří do ní vstupují. A pokud budu zaučovat nováčka podle starých procesů, tak to asi nebude mít takový přínos, jako když ty procesy zaktualizuji. Proto je dobré ty procesy dělat jednoduše, tak, abyste je snadno upravili, řekli si, jak často je potřeba je revidovat a tak na nich pracovali. Je to úplně v pořádku. Ne, je potřeba, aby probíhaly ty audity a optimalizace. Jako nějaké procesy, které vám leží v šuplíku a nikdo se na ně nedívá, ty jsou úplně k ničemu. Prostě ty jsou špatně napsaný. A důležitá věc, že to zavádění procesů, nejenom procesů, jak jsem říkala, je velká změna. A lidi změny nemají úplně rádi, protože je to něco, co je dostává z jejich komfortní zóny ven. Někdo má radši komfortní zóny, někdo má radši ty zóny učící. Nicméně je potřeba počítat s tím a připravit se na tu změnu. V podstatě být si vědom toho, že zavádění projektového řízení nebo jakýchkoliv nových pravidel nebo optimalizace, to už je jedno, je prostě změna a ta přináší i negativní pocity těch lidí. Za další je dobré si uvědomit, že to je projekt. Pokud nebudu chtít nastavit jenom jeden proces, ale budu se chtít podívat na víc procesů, tak je to prostě projekt, který vyžaduje určitý plán a termíny, protože je potřeba počítat s tím, že je to investice a lidé tomu musí věnovat čas ještě ke své normální práci. Takže je potřeba ne na to vlítnout, hurá akce, za týden to budeme mít hotový, ale je potřeba si to naplánovat pozvolna, aby ty lidi se na tom úplně neuškvařili. Není nic neobvyklého, že se projekt táhne a posouvá, ale víme, že se posune a vědomě ty termíny posouváme. Není to nic nahodilého a ti lidé stále vědí, co se děje, že vlastně se na tom pracuje, ale bude to jenom trošku později, než aby se to přerušilo. Protože pokud se projektové řízení nebo procesní řízení neuchopí tímhle tím způsobem, tak ti lidé jsou velmi frustrovaní, že z toho sejde. Oni mají často pocit, jo, to jsme tady už zkoušeli, to jsme udělali, ale prostě to nedopadlo, nějak se to celý rozplynulo. A to je hrozná škoda. Právě proto mají potom jako pocit, že procesy zavádět vůbec nemá žádný smysl. S tím zaváděním změn přichází právě ty negativní pocity. Je to klasická křivka změnová, kdy vlastně nejdřív dochází u těch lidí k šoku nějakému, pak mají případně radost, pak se propadají dolů až do určitého zoufalství, jako co se to na mě chystá, kdo co po mně chce, teď bude vidět, že já tady toho dělám málo, nebo já toho dělám strašně moc, teď mi to předělává ještě další práci, takže tam dochází k těm nepříjemným pocitům, ale potom, když se s nimi pracuje, s těmi lidmi a všechno se jim dobře vysvětlí, tak už to přijímají a začnou v tom vidět přínos a v té křivce se zase stoupají nahoru, tam už potom je porozumění a nějaký růst a entuziasmus a je to úplně v pohodě. Většina organizací, kde pracuji, mám to štěstí, že ti lidi jsou naprosto nadšení a vrhají se do toho jako velmi rádi, protože v tom vidí velký přínos a ulehčení v těch procesech. Takže je potřeba na tohle z toho myslet a dát si práci s tím, promluvit si se všemi těmi lidmi, kteří mají nějaké jakékoliv obavy. K tomu slouží i různé úvodní workshopy, které dělám právě proto, abych ty jejich obavy rozptýlila. Každý má vždycky možnost říci, čeho se na tom obává, co od toho nastavení procesu očekává a tak dále. Tak a zase je tady otázka pro vás. Jaké máte nyní popsané procesy? A zkuste si vybrat jeden hlavní proces a napsat si jeho kroky. Ve všech organizacích, jak v neziskovkách, tak i v normálních firmách, je dobré se držet ploší organizační struktury, protože toky informací od
hlavy té organizace k nejnižší pozici jsou samozřejmě mnohem rychlejší, než když těch stupínků je tam více. To tady nechci nějak extra rozebírat, jenom na to je dobré myslet, než si tam vytvoříme mraky oddělení a mraky podřízených, pokud se organizace rozrůstá, protože pak se strašlivě zesložiťují ty komunikační toky. Nicméně to samozřejmě souvisí ta organizační struktura i s rolemi a s popisem těch rolí v rámci organizace, co kdo dělá, co kdo má na zodpovědnost. Je to mnohdy o tom, že lidé mají více rolí v rámci organizace, což je úplně v pořádku. Pokud jste tam dva nebo tři, tak máte každý rolí třeba pět, můžete jich mít i více. Ale je dobré si je vždycky popsat. Napsat si tam zodpovědnosti, pravomoci, s kým jednám, jaké je očekávání od té pozice, co všechno v rámci té práce dělám. A rozhodně je naprosto nezbytná ta zastupitelnost, nastavit si zastupitelnost. Ta chybí v organizacích z 90% a ti lidé jsou nezastupitelní takovým způsobem, že odjedou na dovolenou a stejně na té dovolené pracují, protože nikdo jiný za ně nemůže udělat. A nepamatují si na to, až když tam potom třeba přijdu a oni říkají, no ale za mě to nikdo jiný nemůže udělat, já to prostě takhle dělám. Takže se snažíme dobrat toho, kdo by mohl být ten zástupce. Ne vždycky je to jednoduché, protože to může být třeba jenom nadřízený, ale je to dobré nastavit, protože stát se může cokoliv. To je jenom v rychlosti k těm rolím. A zase otázka pro vás. Máte jasně definované zodpovědnosti a pravomoci? Popište svou roli nebo role, co děláte, za co zodpovídáte a jaké máte pravomoci. Nemusí to být úplně snadné, pokud toho máte hodně, ale určitě se nad tím zamyslete. Budete se divit, co všechno děláte. Podstatná věc je, jak už jsem říkala, že potřebujete podporu top managementu, je, že ty procesy a veškerá organizace vždycky začíná u šéfa. Je důležité, aby ten šéf si uvědomil, že by si měl ponechat tu roli lídra a stratega a veškerou operativu, pokud to jenom trošičku jde a ta organizace už je tak rozrostlá, aby ji delegoval, ale aby ji delegoval zároveň s těmi pravomocemi, nejenom ty zodpovědnosti. Každý ten šéf by potom měl mít ideálně 20% času na nějaký svůj rozvoj nebo věnování se právě strategickému řízení organizace. Přínosem toho, když deleguje, je, že vlastně nebrzdí tu organizaci, nebrzdí ty jednotlivý lidi, nebrzdí je v tom, že by se u něho právě zasekávala rozhodnutí nebo schvalování a tak dále. A ti lidé se mnohem více rozvíjí, s nás se rozvíjí, oni mají radost z toho, že vlastně mohou přispět té organizaci mnohem víc, než když se vším chodí za nadřízeným a toho prosí o nějakou radu nebo schválení a tak dále. Jedné organizace jsme takhle řešili rozpočty, že vlastně vedoucí neměli své dané rozpočty a s každou maličkostí i nákupem MOPu chodili za ředitelkou. Což mi přišlo tak strašně zbytečný a zatěžující pro tu ředitelku, že jsme se pokusili to nějak přenastavit, aby aspoň nějaký drobný rozpočet měli. A těch příkladů by mohlo být mnohem víc. Tak, teď je důležité, jak delegovat, respektive jak nedelegovat, protože slyším často takové námitky, no já jsem to předal, ale ty lidi nejsou schopní to dělat tak, jako to dělám já a já to pak musím všechno opravovat a předělávat a tak dále. Velmi často to není jenom chyba toho člověka, který převzal ten úkol nebo celou tu činnost, kterou dostal delegovanou, ale je to i o špatném zadání a o špatném předání té činnosti. Zejména je to o tom, jako nemám čas to předat. Očekávám, že ten člověk ví, co má dělat a předpokládám, že si poradí. Tak tyhle ty tři věci raději zapomeňte, protože to nelze, nikomu nevidíte do hlavy. To už musíte mít takovýho parťáka, se kterým jste úplně sladěný, přesně se znáte, víte, co od sebe navzájem očekávat, ale to ne vždy je, rozhodně ne u nováčků. Takže je potřeba si dát větší práci s tím zadáním, abyste pak nebyli zklamaní na obou stranách. Předání pravomoci neznamená právě na toho člověka to jenom tak jako hodit a nechat ho v tom plácat. Záleží na tom, jaké má zkušenosti, jak dlouho u vás pracuje, jestli je to student, brigádník, jestli je to starší člověk nebo je to zkušený člověk. Je tam několik stupňů na té pyramidě předávání pravomoci od úplného vlastně přesného vedení toho člověka,
kdy mu dáte jasný popis toho, co má udělat, ale zároveň jak to má udělat. A pak to můžete rozvolňovat, když toho člověka znáte víc, tak vám jenom předloží nějaké návrhy, vy se můžete rozhodnout. V další rovině už můžete jenom chtít informaci od toho člověka, který všechno samostatně zařídil. A úplně posledním a takovým vrcholem té pyramidy je udělej to tak, jak sám uznáš za vhodné a já vůbec o tom nemusím nic vědět. To už je o absolutní důvěře v toho vašeho kolegu. A v podstatě jste naladěni tak, že je možné to tímto způsobem předat. Ale není třeba se obávat, že to musíte předat jedním způsobem a teď vlastně jste odkázáni na to, co ten člověk s tím vlastně vyvede. Vůbec ne. Podmínky pro předání pravomoci také nějaké jsou, ne, že by to šlo úplně jako snadno. Potřebujete vědět hlavně vy, co chcete. Nejhorší je, když předává pravomoc nebo zadává úkol člověk, který v tom nemá jasno a neví přesně, co chce. Potřebujete znát i ten směr. Další věc je, že musíte důvěřovat svým lidem. Pokud jim nedůvěřujete, tak ta vaše ochota něco delegovat a předat bude velmi malá. Musíte mít správné lidi na správných místech, aby dělali to, co jim je vlastně nejbližší. Myslím si, že i v neziskovce to jde, ty role přeházet tak, abyste si řekli, v čem je ten, který člověk dobrý, v čem vyniká a v čem naopak ne. Někdo má rád tabulky a dokáže dělat fantastické účetnictví, někdo se v tom není schopen zorientovat a vždycky bude dělat chyby a vždycky mu to bude trvat strašně dlouho. Takže tohle z toho zvážit. Rozhodně je důležité, abyste znali sami sebe a tu svou roli. To znamená, pokud jste lídr, tak víte, co je role lídra u vás a co si můžete dovolit a ne a co byste měli delegovat, co se od vás vlastně jako od lídra očekává. A v poslední řadě víte tedy, jak delegovat. To jsme si řekli už v té pyramidě předtím. Těch způsobů je minimálně 5. Že to hlídáte úplně maximálně, anebo že tomu necháte volný průběh, už víte, co očekávat. Tak, zase otázka pro vás, nebo úkol pro vás. Napište si, co všechno byste chtěli, potřebovali, anebo měli delegovat. A zamyslete se nad tím, co vám brání delegovat. Jaké jsou bariéry toho delegování. Přesouváme se k HR procesům, kdy velmi opomíjené jsou procesy náboru a onboardingu. Přitom je to o lidech. Přitom jsou to ty procesy, kdy si vybíráte kolegy a bez lidí byste nemohli fungovat tak dobře. Nábor je potřeba se zamyslet nad tím, kam organizace směřuje, jaké máte poslání a vizi a už i toto zahrnout do toho náboru. Tím, jak se budete s člověkem bavit, který se k vám hlásí, tak pozorovat vlastně, jaký on má i ty své hodnoty. Dobré je si ho prověřit na něčem praktickém, nemít to jenom jako pohovor na kafičko na 10 minut, ale prostě si ho vyzkoušet, přivést ho například do toho kolektivu, zapojit do toho ten tým, ke kterému má nováček jít. Věnovat tomu náboru větší pozornost, protože přijmout člověka do svých řád, který nebude úplně sdílet vaše hodnoty a poslání, je v podstatě velmi drahé a může vám to narušit ten kolektiv takovým způsobem, že často se stává, že odchází potom ti kvalitní lidé a je to více ku škodě než k užitku, to, že jste třeba někoho velmi rychle přijali a tomu náboru jste se nevěnovali tak pečlivě a intenzivně. Jak říká Taťána Lemoň z Google, nabírej pomalu, vyhazuj rychle. A musím říct, že za dobu působení v různých firmách jí musím dát za pravdu, protože když jsem se pořád snažila s někým jako dohodnout a zlepšit tu jeho práci, a pořád ho jako vést za ručičku, aby tam mohl zůstat v té organizaci, tak to bylo jedině ke škodě a už vlastně byl ten tým naštvaný. Nedělalo to vůbec žádnou dobrotu a mám i tu samou zkušenost prostě s firem, ve kterých konzultuji, nebo jsem tam jako interim manažer, že zkrátka držet si člověka, kterého si přijmete, který úplně nezapadne do toho kolektivu, není vůbec dobrý a prostě čím rychleji bude pryč, tím je to lepší, bohužel. Další věc je právě adaptace, onboarding.
ten je taky opomíjený velmi často, protože je to vlastně jako ztráta času. Nikdo nemá čas se tomu nováčkovi věnovat pořádně, chtít od šéfa, aby jako zaškoloval nováčka. No, pane bože, ten má přece jiných starostí dost, ale tak to vůbec není. Protože ta hlava té organizace je vlastně nositelkou toho poslání a je potřeba se minimálně seznámit, udělat si nějaký meeting jeden na jednoho, mít třeba takový postup, kdy se seznámí ten člověk s nejdůležitějšími členy toho týmu nebo nějakými vedoucími manažery a tak dále, aby věděl, co kdo dělá. Věnovat mu ten čas, naplánovat si, co by měl za jakou dobu zvládnout, co by měl umět za týden, za měsíc, za 3 měsíce na konci zkušební doby a vlastně ho vést, dávat mu zpětnou vazbu. Pak, když ten člověk nedostává zpětnou vazbu, neví, co dělá špatně, neví, v čem se může zlepšit, neví, v čem vám mu může prospět. Naopak, na druhou stranu ještě je velmi dobré takového člověka využít v uvozovkách k tomu, aby vám řekl spoustu nových nápadů, co zlepšit u vás v organizaci, protože on má ten nadhled. On tam není těch 5-10 let jako vy. A on vidí ty nedostatky mnohem lépe než vy. Takže to je taková studnice inspirací a nápadů pro vás. Takže pracovat s tím nováčkem se vždycky vyplatí, protože vy chcete, pokud ho hodíte do vody a máte to promyšlené, že ho cíleně hážete do vody a víte, proč to děláte, tak v pořádku. Pokud ho hodíte do vody, ale nevěnujete se mu, tak mu to bude trvat nesrovnatelně díl se zapracovat, než se vám jakoby bude vracet jakože náklady nebo práce na to, že jste ho zaškolovali nebo nezaškolovali. Prostě to trvá strašlivě dlouho, taky vám bude mnohem díl trvat, než odhalíte jeho slabiny případně. Všechno je to mnohem náročnější časově a nevyplácí se to. Takže na adaptaci vždycky apeluju, abyste aspoň v základních bodech prostě se tomu člověku věnovali. Aby dostal do ruky nějaký manuál, něco, jak to u vás v organizaci chodí a potom případně nějakého buddyho nebo mentora, který mu prostě pomůže se zorientovat během toho měsíce té vaší organizaci mnohem snáz, než když by tam proplouval sám. Navíc i ti lidé sami mnohdy i odcházejí z organizací a firem, kde vlastně se jim nikdo nevěnoval, protože si připadali, že jsou tam ztracený, že o ně nikdo nemá zájem a proč by tam vlastně měli pracovat. Je to též velmi demotivující. A poslední je ukončení zaměstnance kolegy, to znamená offboarding. To je také opomíjená věc, kdy vlastně s tím člověkem se chcete rozloučit ideálně v dobrém. A ten člověk, když se s ním rozloučíte, tak o vás bude mluvit. A bude mluvit buď o tom, že jste lidi nedoceňovali v organizaci, anebo že jste se k ním chovali pěkně a ještě když jste se loučili, že vám poděkovali a že vlastně všechno to proběhlo jako velmi lidsky. A to je poměrně důležitý tomu věnovat pozornost, když nějaký člověk od vás odchází a je jedno, jestli odchází on, anebo vy se s ním loučíte, protože z nějakých důvodů musíte. Otázka pro vás. Jak postupujete při výběru nových kolegů? Jak máte zpracovaný postup za školování nováčku? Je to něco složitého, jednoduchého? Věnujete se tomu vůbec nějakým způsobem? Tak. A o čem jsme se dneska na webináři bavili? Mít písemně zpracované, smysluplné procesy, pravidla a role umožňují delegovat a zastupovat se a spoustu věcí zjednodušují a zpříjemňují. Delegování posiluje důvěru, kreativitu, proaktivitu, zodpovědnost a hlavně motivaci. Lidé jsou více motivovaní, když mají větší zodpovědnost. A podceňování těch HR procesů je neefektivní, drahé a neprofesionální. Děkuji vám za pozornost.